Ahoj, holky. Čau. Ahoj, Hero. Ahoj, Slani. Ahoj, Hero. No čau, takže. Ahoj, Ani. Ahoj. Čau, Silvi. Čau, Hero. Ahoj. Čau, Páno. Ahoj, Jani. Ale zdržela jsem v obchodě s ozdobama. Včera jsme prolezli celý les a nic. Museli jsme být nenazdobený. Já bych si dala alkoholíku. Já bych si dala, jo, 2 sachy, 3 špičky, 8 větrníků a kafe, rozpustí a s mlíkem. Ale máte něco tučnýho? Dobře, takže tak, vyvětrujte. No je to kilo a půl. Já bych si dala vodu z vod. Voda jakože z vod. Tak to asi nic. Já bych si dala pizzu. Naše, 12 bych nesnědla. A on prý si nemůže psát něco reálnější. Například stačí, když nebudeš tolik chlastat. A on měl si byl i zabíječku. Holky, jako taková zima máte, tak si jde do kapsy, ne? Tam nemůžu, tam už mám rukavice. Jo, ale možná bych mohla jít tamhle do rohu. A proč? No tam je 90 stupňů, ne? Jo, jo, tam to si nespodilo. No, jako, to je hrozný. Tak jdou obědat. Tak co, no? Nemáte se rukou, nemusí být krásné. No je to, no. A tak si budeš nějakou brigádnici, ne? No, to je pátera, to je pátera. Hrozný, lidi. To nemá tam nic. A prosím tě, to tady dítě. Matko, no nemám, ne. No, nechápu, jako. Normálně si jen takhle po Budějovicích, ne, prostě jako jedu, teď jsem měl video, psychická, prostě. Ale jedu na jednou kruháč, ne. No, a tam se dole s psychikou, ne. Tak jsem to 30krát objela. A oni mi to nedali, nepočítali, nepočítala. Já tam taky něčím musím pochlubit. My jsme tak muzikální rodina. Pozor, naznačujeme kolegy. Já Ona hraje někoho jiného. Dcera na housle a syn na violoče. A to skandál na potrále, tak se to učí snášet. Ženský. Toho bych moc nenastavili kolena a stává rytmíce. No, normálně má brnění hlava. Tyjo, ten můj Jiroš asi dneska zaspal do práce. Právě to? No včera jsme se spolu nebavili, ne? Tak jako
poslal na lísteček. Ráno po 6 mě vzbud. Tak jsem tam ráno připsal, stávej, šečák. No, včera jsme se pohádali, nebo jako vedli jsme takovej hlubší a došla řeč na eutanázii. No a mi podal do ruky lísteček. Já. Nechci, abych mě nechala žít v takovém stavu, kdybych byl závislý na přístroji a živený tekutou stravou z nějaké flašky. Kdybych mě takhle viděla, vždycky ty mašiny, co mě drží na živu. Tak jsem se zvedla ledničku, počítač, televizi a pak zvedla do závu. A to se se mnou nebaví. Já to taky našla. Na stolní výzkumy, tak jsem to nějak jako zkontrolovala, jestli tam nemá nějakou chybu, a když to si napsal, tam taky přečtu. Ježíšku, přál bych si slepou rukou a velkou informačku, která má obchodky novinami. Můj bože. No jo, ale ty si ten starý blázen. Co? Tampon. No právě, že neví, ale v televizi říkali, že se s tím dá dělat úplně všechno. Plavat, lyžovat, potápět, jezdit na kole, no tak si to přeje, no. Tak to, já mám u svého poslední dobu strach. Asi mám málo vápníko. Vápníko? No, ale už delší dobu porvání a pořád mu nerostou palony. No, povídej, jak to bude. To můj včera večer přišel do lodi, pořád něco drhlo. Já jsem něco chtěl a nemůžu si vzpomenout. A vzpomněl jsi? Jo, tak ráno si chtěli si pleznout. Holky, předevčírem jsem řekla tomu svýmu čumáčkovi, že už brzy budeme v bytě bydlet 3. A on s samou radostí mi chtěl koupit nádhernou květinu. Od Vánoc totiž s námi bude bydlet moje maminka. Proč šroubečku? Teď jsem do matky úplně nehodila. Ty jo, včera jsem si normálně nechtěl dát těhotenský test. Nechci, a tady tam všichni otázky. Normálně, holky, a to budu muset před toho svýho poslat do té televize na tom omlazeně, co tam teďka prodávají, ne? Jsme byli včera v Konzeu a když jsme odcházeli, tak normálně se prostě poplach. No ale holky, když jsme byli v sobotu na plese, jo? Tak si tam, no, musela jsem tomu svýmu starýmu kvádro, to chtěl být jako dělo, chápete? A jak doma, to byl jen kanon. Holky, taky se mi minulý týden dal poprvé na výběr. To je prav, jo, no nějak to nevyšlo, no. Tak jsem si jako na internetu hledal nějaký články, jak to teda jako vypadá, nebo probíhá. Jako všude ti napíšou prostě, je to nepříjemný, sudí to nebo, ale nikde ti nenapíšou, jak se na to jako leze. No tak tam přijdu, teď to vidím, že jo. Ne, to dám. Tak jsem to chytla, dám tam jednu nohu, druhou nohu, říkám, dobrý, jsem tam. Přijde sestra a říká, pane doktore, to zápojte sem. Říkám, to je chlády, mám rakovinu, sestra se mě jenom podívá. Přijde doktor a povídá mi, no slečno, jak bych vám to řekl, řitní otvor máte v pořádku. Tak to je slavný. Model. Prosím tě, bez taky fejková. A ty jakože kouzový stíny. Jen rozmazaný katastrofa. Ale jsem to tady podvádí. Určitě. No a jak pojda, určitě simuluje. Mám odvázaný nějakým šátkem. Taky vám úplně obrovský. Katastrofa jako. Šaty určitě máš. A ta naša bolí tě hodně? No, tak já jsem to vůbec jako. Ale docela
Tak jsem se na to ptala u doktora a on mi řekl, že ho mám přesvědčit taky ve dne. Ale koupila jsem si normálně tady takovej nový časopis, za 13 korun. To je teda serio? No, byli k tomu žabky. Jo. Tady je taková otázka, ne? Jaký je vaše oblíbené zvíře, no já vůbec nevím. Tak jednoduchý. Liška za krkem, jaguár v garáži, tygr v posteli a vůl na služební cestě. A ještě tady, v týmovce, ne, tam můžeš být na 50 000, tady potřebuji výplný. No, mužská smrtelná choroba na 7. Rýmečka! No, Napiš si to tam. někdo se nám topí v bazénu. Ježišmarja, to bude Eliška! Teda nechápu, že má úplně nový lodi.